Lokomotor, ty vole. Vědí mě děloha a přišel na mě explozivní průjem. Dochlo nám auto. Jsme v takejto malebnej půjšti s týmto Emerald Strom, který jste viděli názov videa titulku, tak viete, že je tu aj David Lu, který se teraz tam oblieká. No kde si? Šli jsme úplně asi hodinu a pol nad LA a chcel jsem nějak obísť tie kopce z hora. Prišli jsme odtiaľto a teraz nám ďalej navigácia ukazuje, že to pokračuje cesta. No a samozřejmě nevím, či toto je úplně nejvhodnější auto na to, aby jsme šli tam. Krásná Z3M, S54 motor. Kusil, že kam sa Z3 dostane, veš, tam bude problém to kríženie náprav, lebo tu není nějaké, že je kamení, ale například tam už, jak vidím ten onen. Ale tak mohli bychom to zkusit. Či ne? Ještě dobré, že máme taký meký podvozok na tomto. Jo, to jsou také vzácné tu v Amerike. Zvlášť s tím SpaceX, pozri, kde my jdeme. Když to tak... Ale to nevím, když to už dáme. Tyba, tady to už začíná být dosáhlo. Vidět. A počkej, tam už něco. Ty král. Nikto neplánoval, že to auto by tu někde malo jíst. Ale zatím stále jdeme. Zase se rozbíjá ta cesta. Máme nějaké díry. Takhle zatím jdeme podle navigace. Kamo, stopa, je to nejdůležitější. Wow! Asi jsme skončili. Toto Z3 asi. Sice, počkej, mám pocit, že vidím cestu. Tak jsme s tou Z3 dali offroad. Chvilku jsme se drželi na cestě, ale myslím si, že už jsme narazili na limit tohohle auta. Koza tam ještě něco vymýšlí, tak jsme zvědavý. Koze, trojka, prejde tu. To je fakt jakože také ľahší terén. Tu se ty napravy trošku prekryží, ale keby jsme šli rovno, na mě by to mohla zvládnout. Ježiš, ty vole, tak robím zle. Nerobím zle tím autom, lebo to robím s citom, ale určitě, že trojka není na takéto něco stávána. Takže inštrukcie jsou následovné. Na základě tvojho konstruktivního nadhľadu si povedal, že... No sám si říkal, že to auto je vzácný, že jo, takže ona, já se nechcem úplně zrušit. Tak samozřejmě, ti budu říkat a otoč to. Protože ty vole, nevím, no, jako tohle to už je docela hrana, podle mě, s tímhle autem. Náš Nissan Armada tamhle vzadu, produkční auto, tak s tím bychom to přijeli v pohodě, ale tady se trojkou nevím. To pojď, tady dobrý, toč, můžeš. Můžu. Můžeš, pojď. Zpátky. Na plné obrátky. Na plné obrátky. Ještě můžeš kousek, dobrý. Bož, a nebylo to až také zlé. Jak nic. Hnízdo jméno mé. Pouhou náhodou jsem se ocitl na tomhle světě. Jdeme zpět na cestu a jdeme zkusit najít nějaké cesty, kde se budeme moct normálně prevést tímto autom. Pozrieme se teda, co to je, lebo to auto jazdí skvěle. Strašně ma baví. To auto má v sebe takou ľahkosť a také pocity vám dává, jak velmi málo nových aut v sebe má. Ak nějaké vůbec, nič vám nenapadá, lebo taký nějaký prvý priamy konkurenti váhov rozmerovo je nějaká Miata, alebo BRZ, Subaru, alebo Toyota nějaká AE86, ale ty auta prostě, jednak jsou to Japonci, kteří jsou tak klasnější urobení materiálov a druhá věc, ta nejzákladnější, a tu máme stále poriadný motor, čo v Miatách a u všetkých ja tam chýba prostě motor. Štvorválce, OK, kolo 200 koní plus minus, ale tu máme krásnu S54 od M divízie, skutočný motor poriadný, v takto malom balení. A my jsme tu, kde jsme, prostě na také offroad. Ale pruženie funguje celkom, protože toto auto prirodzene je velmi mekunké auto. Je koučké, ale hranatý moc není, co?
Není, ale má v sebe hranatého ducha, lebo jedna z najväčších Filipových hranatých schopností, ktorá jeho nadradzuje nad bežné ľudské bytosti, je jeho schopnosť prcať s mekým šlabikárom v ruke. A to nedokáže každý. To ne. Copak, vám to nejde otočiť? Pojem! Takže už sme na asfaltoidnej ceste. Musím pás. Mám. Máš ne, pás? Nemám. Do prdele. Myslím, že si to připoutal, nic. To je jedno z mála aut, ktorý ťa nebuzeruje, když sa nepřipoutáš. Chlapi, ale víš, aký zvuk to vydáva, keď svetla necháš zapálené a odídeš z auta? Si ukážeme potom. Je taký luxusný zvuk, čo som nepočul v inom aute. Takže partnerom dnešného videa je Car Vertical. Car Vertical slúži na to, aby ste si skontrolovali históriu auta predtým, než ho kúpite. Históriu si skontrolujete pomocou VIN čísla, ktoré môžete nájsť na aute buď na dverách, na čelnom skle, alebo pod kapotou. Car Vertical má tu najväčšiu databázu v celej Európe. Vždycky skontrolujte históriu auta predtým, než sa ho rozhodnete kúpiť, pretože sa môžete dozvedieť nové informácie o tom, či auto bolo burané, striekané, kradnuté, alebo či malo stočené kilometre. A to sú informácie, ktoré chcete vedieť predtým, než budete auto kupovať, aby ste sa mohli správne rozhodnúť, či to auto má hodnotu tých peňazí, koľko stojí a akú má tendenciu udržať si hodnotu do budúcna. Takže použite promokód KOZA alebo kliknite na link v popise tohoto videa, aby ste si mohli túto 20% zľavu usplatniť a mohli urobiť to správne rozhodnutie predtým, než sa rozhodnete to auto kúpiť. Ale je to krásne. Je to krásne. Všude kaktusy okolo, suška, říkáme s klukama. Všude kaktusy. Teploučko, sluníčko, výhledy brutální, jakože... Šlo to hezky dneska. Na té cesty. My tu cestu najdeme tak komeš. Trénink na břicho tady s tebou teď. Ty krávo, to se magon. Ježiši. Ty krávo. Wow. Že jsem nejedl nic heavy dneska. Bych ti to tady vyhodil normálně. Ale už teraz, jak se šmíkeme trošku víc. Přijde mi, že ti to jakoby jezdí nějakým způsobem líp. Než? Předtím. Tak lebo těž si zvykáš i na cestu, i na ty podmínky. Málo miesta. Níž tak ako, jaký máš zatím pocit z auta? Ale baví mě to mega, jak jako cítím, že to má tu sílu a jak je to lehonký a maličkatý. Je to bugina, no. Krásne vyzerá. Jsme na takejto zatačkovej tej ceste a auto jazdí krásne. Tieto Z3-ky majú veľmi meké podvozky, nie sú tu žiadne tlačítka, že si to pritvrdíte, takisto to nemá žiadny šport tlačítko, že sa vám zostrie odozva na plyn, proste to auto je také, jak je, veľmi jednoduché. Ten meký podvozok nevadí, lebo to auto je ľahké. Na dnešnú dobu, ešte viac než kedysi predtým, toto auto by malo mať už aj s náplňami niekde do 1400 kg, že to auto má aj tie 17 kolesa, ktoré sú veľmi veľké, stále tam je trochu gumy, jazdí úplne nádherne. Aký máš pocit vlastne z toho auta, keď takto v ňom ideme? Cítím, co si ty říkáš, že ľahkost, je měkčí. Je měkčí, no. Že víš, jako u nějakých těch sportovních aut, které jsem seděl, tak byly mega tvrdý, ale jak jsi sám říkal, no, tím, že to je jako malinký auto, tak asi ty to porozumíš, že to nevadí. Ale cítím, že je to takový, že se naklání. Ale drží, ono se to nakloní, ale drží to. A zase to naklánění vám dává takový charakter tomu, že
prostě já jsem asi rok, no ne rok, tak jako mal jsem toto auto kedy před měsícem na pár dní a teraz jsem ho zase vytiahol od kamaráta, který vlastně ho koupil, protože já jsem kedysi takuto mal, on chcel koupit ode mě tu moju sivu Z3-ku M Roadster, co jsem mal červený Imola interiér, ale nakonec to neurobil a potom neskôr našel toto auto, to koupil, tedy z mojich kamarátov aj partnerov. Ja som do toho auta včera sadol po pár týždňoch a proste stále si povedí, tak skvelé auto, tak proste ani nie najrýchlejšie, ani, ale proste jednoducho príjemné vo všetkom, čo to auto robí, jak radí, jak zatáča, jak sedíte nízko, jaký to má zvuk. A ideme teraz na takú zatáčkovitejšiu cestu, tu takú malú, taká esíčka, kde dúfam, že nejaké pekné šoty chytíme. Ne, já jsem viděl jen tady na boku. Já mu tam už aj kudol dymu za autom, víš, už pěkně normálně, celou zatáčku jsme prešli jednu, druhou, ľava, práva, a tak jak to má být. Pajec je, velmi příjemně se to auto správa, když se tomu člověk to trošku tak podchytí. Dobrý? Dobrý, dobrý. Na bokoch cesty, že treba stále ísť v rámci tých možností, ale správa sa to dobre. Preto tieto Z3-ky, M-Roadster a M-Coupe sú také vzácne auta, lebo za mňa je toto oveľa lepšie auto, sice oveľa lepšie. Chcel som povedať E46 M3, ale to sú úplne iné auta. Proste toto tu je fakt, že malé, nízke, meký podvozok, ale vidíte, dá sa s tým, len človek musí sa trošku tak naprogramovať na to, že kde to auto v akom uhle je. V tej dvojke, ale tie drifty sú dobré, lebo tým, že toto je 5 kval, tak tie stupne sú relatívne dlhé. Dvojka, trojka sú tie sweet spot, ako sa hovorí. Tak chcete s týmto autom. Vidíte? Keby napríklad ešte ten motor bol taký, že vždycky, ak zošlapnete plyn, tak to zapáli, ak aj teraz tam. Viete, čo vám ešte musím povedať, že a to myslím smrteľne vážne, to viem len o veľmi málo autách povedať. Ja by som na tomto aute nemenil absolútne nič. Ani brzdy, ani podvozok, kolesa nedávali iné, ani výfuk. Maximálne možno, keby ste chceli nejaké sanie karbonové, aby ste počuli ten motor viac, ale ani to nie je potreba, pretože to auto úplne je tak, jak znie, je to dokonalé. Má to presne taký charakter krásny, že ja nechcem, aby to bolo hlučnejšie, nič, je to presne také dokonalé. Aj to, jak ten podvozok, jak je taký meký, je podajný zároveň a všetko, že aj to radenie, vôbec nemám pocit, že by som tu chcel short shifter, nič.
Fakt, že skvělé auto, tyto M-Roadster. A musí to mít ale tento motor. Já vím, že v Evropě vždycky tyto auta mali tento 320 koňový 3.2, ale tu v Americe se, jak vrám, ty prvé roky robili ty 240 koňové verzi a ty prostě to... To je nikdy. Vyzerajú pekne, ale na jazdenie skutočne to musí byť tento motor. Brutálne, brutálne auto. Ten kamoš ináč rozmýšľa, že ho predá, lebo s tým vôbec nejazdí. Rozmýšľam, čo mám kúpiť od neho, čo si vymyslím. Uvidíme. Sažeže! A dáme tam dvojku. Dáme tam cvaj, mal cvaj. Máme už trošku mokrú cestu. A vidíte, že pokiaľ zatočujete tým volantom tak mierne, jemný na štoriadenie, tak je, proste má to tak speciálnosť v sebe, ako na staré 912, čo ľudia majú radi čisto len pre ten pôžitok a to, jak všetko funguje v tom aute, toto je to auto. Nemôžem vynachváliť M-Roadster a takisto aj kúpe. Mne sa strašne páči ten fakt, že si je to takto bez strechy. Je nutné povedať, že to M-Coupé, tá šašovská akože bota, zase vyzerá brutálne, tie blatníky zadné, ale je to peklo. Nie nejaký brutál, ale brutálne príjemné. Papriam až úplne, že perfektné. A nič iné takéto nie je. Nič. A tu už máme sneh. Vidíte, tu napríklad už máme štrk. Na ceste vlhké kraje. Tu už musíte byť opatrní, lebo tu už sa to auto môže mať niekde grip, inde zrazu ten grip nemá a teď a teď. Vidíte, aké to má tlusté gumy zadné. Veľmi dobré. Tak poďme skúsiť, či sa to tu bude dať niekde. Robiť dona, teda bude sa dať, ale ja chcem nájsť také miesto, kde by to možno aj David vedel skúsiť. Tak tu idem tie povrchy otestovať, či trafím niekde niečo ideálne. Sloven nesmie byť lakomý, vždycky musí kúsok dať aj prírode. Príroda na žer! Ja už to fakt nezvládám, ty vole. No nic nemá. 40 ročný analný panic. Som nikdy nebol. Takže didaktický Dave. Didakťák. Ideme skúsiť mu ukázať a vysvetliť veľmi jednoducho, že ako to je. Chceli sme sa len previesť dole hore, aby trošku nafiloval to auto. Filuj ho, je to dobrý. Lepší než naše armáda, ty vole, naše loď. Jak jsi říkal vlastně, že je měkký to auto. Je měkké, že? Tak když to srovnám s tou naší lodí, tak je to nejtvrdší auto na světě vlastně teď v tuhle chvíli. Toto? No, jakože ten rozdíl, že? A tak ta armáda, to je taký gauč na kole. To je gauč, no. Tu se dole otočíme. Nejlepší vlak by to chcíplo, ne? Dvakrát. Flashback. Kámek mu to chcíplo. Ježiš! Ha! Co? Kľudie? Kľudie? Tak. Dobre, dobre. Ale cítiš, jak to tu trakciu stráca, že? Jo, jo, jo. A jak vravím, tam hore, jak sme boli, ako kľudne tu môžeš ísť, tak skúsiť ísť svižnejšie. Len tu budú potom šutre na tej strane, tak to obídeme. Tu nemusíš radiť, tá trojka je v pohode. Tak, tak, tak. Plyn, plyn. Kľudne. Dobre. Ťahá to, že? Tu je mokro. No, tu môžeš dať plynu trochu. Kľudne. Plyn, plyn. Tu to bude vracáčka, takže pomalšie s citom. Ale môžeš, akože, môžeš ísť rýchlejšie. Dobre, tak to drž pomaly, pomaly. Pomaly, pomaly. A plyn. Ty píš, to je bomba. Zatáča to, že? Ty vole, to je granát. Tu pomalšie, dobre. Tu je mokro, no. A teraz plyn. Kamene. Dobre, plyn. Ježiši! Ale auto je také, že... Ty vole, já bych mohl teďko řídit celý den takhle. Taký živel, ne, toto jo, auto? Jo, je to super, ty cesty jsou hodně super. No tak já jdem jedničku. No tak dobré, daj, počkej, počkej, tak pomal. Uh-huh. Daj, lebo jsme tu, no zkus, doleva trošku, tak. Ale pomaly, jak vrem, s citom. Zatoč ten volant úplně ho zatoč, tak, choď. No a teraz pomaly pridávaj. No, a drž to. Dobré. No,
skoro, skoro, no. No a teraz len choď pomaly, ještě nepridaj plyn, len pomaly, no toč sa, tak sa toč, no. Tak si, ideš, no a teraz pomalinky len pridávaj a budeš cítiť, cítiš? Ja, ja. No, cítiš, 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 no, no, no. A vlastne o to ide. Drž na tomto mokrejšom, lebo to je ľahšie, no. Ale ide to. Tak to se chváli. Teraz tam. Aké sú prvé pocity? Tak ide mu to celkom, ne? Ty tak na prvý krát, keď nikdy život to nerobil? Trál sa ti ruky trochu? Úplne po prvý. A líbilo se mi, kámo, že já jsem jako byl tak strašně focused, víš, že jsem jako neřešil nic jiného v tu chvíli, než jenom to, ať jako se to děje. Kámo, mega, jdeme ale, ještě. Ale ještě. Dobré, zatočil se a nezme dole z brehu. Zatím žijem, tak je to dobré. Koukal i očkem na ty otáčky, abych se byl okolo těch 3000 otáček. A vlastně to je len o tom, že se naučit, když cítí to auto, že když vlastně se to začíná klzat, šmíkat, no a potom už len pridáš rychlost. A nevím, proč máme tlak v pneumatikách teraz jako světlo. Vám, že nemáme defekt. Defekt. Tak jak by si ohodnotil to auto tak nějak úplně, že na prvu? No, jako já nejsem zrovna expert na auta, musím říct, že jsem jich tolik neřídil. No, ale, no, ale přesně o to jde, že je. Přesně o to nechápu. Ale je to jedno z nejzábavnějších aut, kde jsem kdy seděl. Pro mě je to teďko srdcovka, tohle auto, protože je to první auto, ve kterém jsem si dal drift, ve kterém jsem prostě jel chvilku bokem. Takže dobrý to. Zatáča to, brzdí to, smrdí to auto nějak za prdom. To tím, že prdím já, vole. Jinak to, co bude příště? Tak nakolko to auto má teda už rozšlány gumy, že kusy tomu chýbají z gum a byly úplně fungel nové. Tyma, jako dneska jsme tomu dávali hodně, no. Tak uvidíme. Budem se asi proti tým tvojim prdom musí tu zavesit tyto naše vône, kožené, plišové, lebo to je jediné, čo dokáže porazit ten pach, čo z teba vychádza. Jsi jako známý tým, že hníješ? Ne, to je prostě vždycky náhoda, že zrovna si žil toho ty. Jaj. Ne, tak protože já vím, proč jak je proti, protože jak jsi se mnou házal s těma zatáčkama, by bylo blbě chvilku. Aha. Tak jsem se najedl, vole. Jaj. A už to tam hníje teď. No skvěle, tak jsem rád, že jsem ti urobil radost a jsem rád, že tě auto presvědčilo na svou stranu. Tak ty partizáni teraz odišli. Pozri se, jak krásně toto autičko vyzraší v té přírodě. Tak to nikde ani mráčik. Vonku tu je typujem takých... No na slonku je teplo, ale je tu jako chladný vzduch, lebo však jsme v horách. Ale to Z3. S54 motor. Z3. To je prostě fakt, že je velmi, velmi krásný automobilový zážitok. To má rád jazdenie a nikdy nešiel z M-Road 3 s S54 motorom, tak to musí byť povinnosť si to odfajpovať.